The Best Cooperation of the Year 2016. Special award from the Ministry of Industry and Trade. Heat pumps, advanced control and process optimization. The project leaders were the Czech Technical University in Prague, the Faculty of Mechanical Engineering and the company Honeywell. The result of this cooperation is heat pumps, advanced control and process optimization. Díky naší inovaci se podařilo na tomto tepelném čerpadle získat 15% energetickou výhodu. Je to kombinace zlepšení řídící jednotky, to znamená hardwareové části, ale to srdíčko je software, ve kterém je inovace. My jsme dali naši znalost technologie a tu rozšířil Honeywell právě o ten pohled řízení a optimalizace přizpůsobení toho čerpadla pro potřeby zákaznické sféry. After a 3-year cooperation between the Czech Technical University and experts from the company Honeywell, the new heat pumps, which can be used in industry or in households for heating or cooling, work more effectively. Historicky tepelné čerpadlo byl velmi jednoduchý stroj, ani dneska to není složitý stroj, ale byl to velmi jednoduchý stroj a jeho jednotlivé komponenty se spínaly. Všichni si dovedou představit vypínač, zapnuto, vypnuto. To znamená, tento způsob řízení způsoboval určité rázy v tom systému, určitou energetickou náročnost, která samozřejmě tu bylo potřeba zaplatit. Dnešní nové komponenty, které jsou plynule říditelné a pomocí naší regulace, která umožňuje využití této plynulosti, jsme dokázali zvýšit účinnost tohoto čerpadla o 15%. A je to díky tomu, že jsme vyhladili regulaci tím způsobem, že běží plynulej. In Europe, 250,000 heat pumps are sold each year. The total operation energy savings, thanks to the novel innovations of Czech scientists, will be hundreds of millions of euros annually. My se domníváme, že během jednoho roku bychom měli být schopni zahájit jakousi komercializaci tohoto projektu a reálnou práci na reálných čerpadlech.